Kašpar, Melichar a Baltazar konečně dorazili do Betléma, takže VIP zprávy mohou v klidu začít. Krásný tříkrálový večer. O tom, že herečka Zdeňka Žádníková-Volencová čeká svého v pořadí čtvrtého potomka, jsme vás informovali ve VIP zprávách jako první. A nyní vám ji jako první ukážeme s těhotenským bříškem. Se Zdeňkou jsme navštívili prostory dětské nemocnice v Motole, kde už 2 roky tráví spoustu svého času. A důvod? Zatím to vypadá, že letošní rok nebude mezi celebritami tak plodný jako ten loňský, ale přeci jen je několik známých osobností, které očekávají příchod nového potomka. A je i několik horkých adeptů, kteří by v tomto roce mohli těhotenství oznámit. Dnes plníme sen 26-leté Petře, která chce být moderátorkou. O tom, že si svůj sen splní, ale až do našeho natáčení nevěděla. Překvapení pro ní připravila její maminka Hanka. A Péťa z toho byla tak v šoku, že dokonce zapomněla, jaký ten sen vlastně má. Slíbili jsme vám, že ve VIP zprávách budeme uvádět na pravou míru novinářské kachny. A jedna taková se objevila zrovna včera. Veronika Frajmanová měla podle bulvárních novin utéct svému příteli. Herečka se ale nestačí divit. Hokejista Jaromír Jágr už prý zase není sám. Svou novou lásku ale intenzivně tají. Jeho přítelkyní má být mis České republiky 2004 Jana Doleželová. Přestože ani jeden z nich svůj vztah nepotvrdil, její kolegyně z modelingu už teď nad novým párem kroutí hlavou. Za celý tým VIP zpráv se s vámi loučí Ivana Gotová. Od zítřka už se na vás těší moje kolegyně Laďka Něrgešová. Krásný tříkrálový večer.